Počkej. Co je? Grafika, to musí mít zapojit nějaký píčoviny. Ty vole, to je grafika, vidíte to? To je nádherný. Krásný tohle. Koukejte na ty detaily. To my si vůbec nezasloužíme. Teď už je tma. No to právě. Tak proč to kurně zrušíme? Neboj, posaď se. Proč mě to děláš? Protože jsem hrozně moc zlej. Dělej, hraj. Já nechce, já se bojím. Ale tady se ještě nic neděje, to on to ani nemá jumpscare, že na ten moment. Jsem moc blízko, já se bojím. Hezký. Wow, já se tak bojím. Tyjo, koukej, tady jsou šachy, já jsem vyděšen. Vypni to! Hele, ty ano. Tyjo, já se bojím. Říkám, že tady ještě nic není. Jo, jdi do zdi, pojď. Ježíši, mi akorát namluvá to, že mi nic neudělá, ne, potom mě zabije. Ne, zabije tě až potom, v dalším. O, super. Neboj se. Ty krále. My se tak bojíme. Já se bojím. Bum, jsem tady, ahoj. Hele, 13 minut, ale. Jak 13 minut konec? Takhle, počkej, ona prostě koukala na hodiny, řekla, co tam já je. Já jsem říkala, že bude 13, jo, tak. Ale ty jsi hrála tak minutu. Nebude like si, ui! Já mám otevření okno, když tak večně. Hlavně si o tři boty. Proč jenom se taková to tak je tam to kolečko? Ha? Tak ono ještě... Počítání FPS. On jeden? Nejde. Myslíš, že vidíme ty FPS? Nejde, myslel jsem fíklo. Počkej, jak tady, počkej. He? No. My tu pěstujeme trávu? Dobrý. Vidím správně? Líbí. Proč tu je generátor? Já nevím. Když na něj kliknu? Já nechci. Kahej kámo, tak tohle to je fakt Kde je ten barák? Taky se ti zdálo, že se teďka malička to rozvolňovala kamera? No. Tak mě taky ne. Hej, je tu někde. Ne, není. Vliklo to? Ne, nevliklo. Opravdu jsem se rozhodl, že tady to nemám rád. Počkej, proč se tam? Musíme zjistit, co to je, to bude něco důležitýho. Jo, jdeme za tím divný. Dík tomu. Věř mi, dík tomu. Co se stalo? Ano, Davey, od teďka ti vezme z něj věř. No, ale... Hele, já potřebuji pomoct. Teď nemůžu. To vůbec není ten týpe. Teďka ne, tohle je začátek hry. Tak jo, my taky umíme chodit. Hej, víš, že tady to začíná, že? Jo. Tady začíná. Já, ne, počkej, tady ne. Tady myslím, jsme na druhé straně vyšší a bylo. A je to tu, dokončili jsme ten level. Dejve. A neuvěřitelných 30 minut. Teď to začíná. Teď začíná doopravdy hra. Vážně. Ano. Dejve. No. Chceš si to vzít? Já musím tomu Tomášovi dojít. Ano, ano, jasně. Ale tady jsme byli, ne? Jo, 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 to je ono! Prostě já za tebou, tady, tady to známe. No, tady něco. Ne, to je jasný. Já. Tam byly nějaký kariéry v parku. Zakládáme si kartotéku. Jo, první papírek. Jo. Hej, tam dovnitř. To je ven. Já jsem takový klidný člověk. Tady, proč se ty větve narovnávají? Kantran, ale nemůžem. Ale dobrý. Hej, další. Je. Ty vole. Ty šupě. Hej. On se schovával za stromem. Jo. Hej, tady. Oh, shit. Co, kolik? Hej, už má jen dvě kánoje. Viděl jsi, to byla jedna ta kánoj. Teď už má jen dvě. Cože? Teď, jestli chcete půjčit, tak neváhejte a jděte na to. Tam, tamhle. Nahoře. Vidíš to? To je on. Už jenom dva. Jo, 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 jo. Já nemám po nich. To je další papír. Poslední už jenom. Ale je kousek za tebou. No já vím, ale tak to z toho... Před tebou je kousek před tebou. Nesmíš poznáčet. Ty nevětší půjčovina. Ty vole. Co jsi říkal? Easy business. Jen takhle tě může nahánět prostě ze předu dozadu a furt dokola. Není to ono? Prosím. No já se snažím, ale ono už to nejde. Klik, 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 klik. Jo! Jo! Jo!
Na první pokus. Tentokrát to není to. Teďka prostě čekáme na smrt. A teď zjistíme, že musíme někam dobrat. Ahoj. Já to ovládám teďka. To ovládá? Jo? Vidíš to? To běžím. Jen myslí, jo. Mhm. A tak můžu běhat do srmu, že jo? To je jako ono? Tak jo. Konec. Teď jsme se probrali. A najdeme takový tunílek. V tom tunílku je děvčátko, to děvčátko tě pozdraví, dá ti sušenky a upozdraví. A tím ta hra končí. Krš, to bude nervák zase, jako svině, hej. Proč? No, Dave, s tou Sproxy to byl vždycky nervák, ale ona tě má ráda, takže ti nezabije hnedka. No jo. Víš, co děláte? Začneme všichni kňourat. Ach jo. Tady co? Tady jsou takovýhle generátory. Čtyři. Já myslel, že pět? Pět. Ona totiž... Šestý. Jestli tohle to dáš na první pokus, tak se fakt bolec. Poslouchejte kňourání. To je totiž ona. A kroky. To je taky a chroupání sušenek. Byla zabije a mě dá sušenky. A to je... Dobrý. Jich šest, jo? Mám jít tam nebo tam? Tam. Ty vole, běž. Já nemůžu už. Tak to se špíči. Ty vole. Pičo. Běž. A teďka skvěl, dívej pospátku, otoč se. To je svině skvěl. Já ty svítím na tebe, ty pičo. Proč? Tomu vadí si to? Jo. Jí to vadí. Tý malý holčice. Jo, nebuď sexistka. To, že je to zlý, neznamená, že je to kluk, ty sexisto. Někde je. No, někde jo. Kama. A pojď, Dave, pojď. Ty vole, pojď, Dave. Ty vole, já nemůžu běhat. Ten nervák. Jo. A teďka k tomu výtahu, Davide, dělej. Prosím. Dive. Jo. Kde je jaký kurva výtah? První tady. Pokus. Oh my. Co je další? Nevím. Aleši? Aleši, ty vole, co ty? No, gamer, no, vole. Aleši, pojď. Ale, Alešku. Aleši, ty to dohraješ, ty svině. Zastraš to. To byla ta kazeta, přece. A jo. Já nevím, píču. Já jsem ona. A jo, tady se vracíš do toho domu. To máš zavřít všechny okna, všechno to. Jo. Tak to jde. To už je zavřený, vole. Tam až nebo je to zapotřeba. Ale nekoukej na něj, to tě zabije. Aleši. Dozadu, za tebou. Jedny dveře. Tak. Ne dovnitř, jedny dveře zavří, to jsou hnědý. A dvě. Renádio. Dělej, tam nech... Ty debil! Schovat znamená tak být dovnitř. Tak kurva! Tak... Chytni, nepanikaj, chytni to. A táhni doprava. Jednokrát. Tak funguj. Asi je dobře, no. Tak to zavři. Teď je dobře, no. Zavři to. Jak zavřít, teď je dobře, no. Není. Neradíš nám krapet blbě? Svině jedna malá. To je všechno? Pojel se, že nevědí. Jsi to dal? Ne. Tak jo. No. Skurvení byrokrati, to těch papírů nemáte dost. Ubližujete naší planetě. Ano. Blbečci. Tak jo. To už na místě. Ne. Je.
ale... Tak teďka se fakt divím. Já se snažím jít co nejvíc nahoru. A nevidím furt ten zakurvenej do prdele prác. Hej, tady to je. Ne, už zase. Aha, dejte, co tady Kanistry. Kanistry. Musíš najít klíč tam tím vepředu. Tak to klíč tím vepředu. Hele, všichni víme, jak to... Doprava. Dopadne. Proč jsi zpátky? Vybila se mi baterka. Tyhle, nevidím vůbec nic. Fucking tma. Počkejte, já mám řešení. Díky! Upozornění pro posluchače, Dave právě rozsvítil lampičku. Myslíš? Jo. Myslíš, že to kamarád? Zkuš to. Co to vůbec ukazuje, počkej. Máme se tam bar. Počkej, já. tak, jako tohle. Já tam nemůžu. A teď co? Děkuji, ne? Ne. Jdi do prdele. Hej, kámo, to bylo celkem z dálky. Jež se vině. No za chvíli bugle nevyhrajem to. Hele, koukejte, já po něm chodím. Hele, už se uklidnil, my jsme ho uklidnili. Koukej, on sklidní hlavu. No vidíš, sex napraví všechny chvíli. Počkej. Kreténe. Dobrý, jdem dál. Jo. Zvolej, že mezi morbova Dankskate, okej, tak můžem to všechno. Jseš tam furt? No tak. To není sranda. No já to dohrám, ty to doufám. No, jako, to zní spíš jako proxy. A počkej, teďka je hezčí. Je to kluk nebo holka? Já jsem to objížděl ze zadu. Tam... Ne proxy! Ty jsi vině jedna skurvená, já tě tak rád vidím. Pojď sem. Takže to je ono. Můžem kouknout. Ty jsi zabil proxinu? Myslím, že ona proxy zabila nás. Dělej si se mnou, co chceš, jsem jen tvůj. No počkej. Počkej, teď bude jumpscare. Teď bude hrozně nečekaný jumpscare. Ne? Dělej. No to, jsi snad nějaký srap? Nejlepší na tom, jak se nám prostě načítají ty stromy. Jak tam vždycky bliknou. The best. A tamhle ten zmizel, objevil se místo něj jiný.